Širý a dálný je náš svět, s pláčem se na něm střídá smích, a zahrad těch má bezpočet, velkých, malých i nejmenších. Já však znám jednu zahradu, tu mezi nimi nenajdeš. Je plná přeludů a snů, vše je tu pravda, vše je lež. Pláč je tu smíchem, pláčem smích. Je plná proměn, nezná klid. Neleží v dálných oblacích. Sebe se ptejte, jak k ní jít. Je daleko i na blízku. Blizoučko se vám bude zdát. Krok už jde zlehka po písku. Slyšíte zaskřípání vrat? Cítíte zvláštní vůně dech? Den je tu noc a noc je den. A barvy planou na květech. A vše je skutečnost i sen. Violíno, přítelkyně, kde jsi? Violíno? Ano, Evelíno. Stalo se něco? Nic. Nám se přece nemůže stát vůbec nic. A sundej si ten věnec. Neodpovídá to tvému věku. Nezapomeň, že i víla musí jít s módou a počítat s léty, i když samozřejmě daleko méně než člověk. Chybí ti zkrátka elegance. Ano, prosím. Co jí říkáš, drahá přítelkyně? Použila jsem zcela nového vzorku. A nezdá se ti, že tahle kombinace barev je zcela originální? Doufám, že mi tyhle punčochy budou slušet. Jsem ochotná ti uplést taky takové. Ne, děkuji, Evelíno, bylo by mi v nich příliš horko. A potom mám už jich o tebe tolik. Řekni mi, k čemu potřebuješ tolik nejrůznějších punčoch, když je nikdo nevidí, jenom Merlína? To má docela jiné starosti. Docela jiné. Kladeš mi hloupé otázky, zcela nedůstojné, víly s takovými zkušenostmi. Proč, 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 proč? Tvá věčná dětinská proč? Podívej se, děvenko. Tedy punčocha, tedy správně a krásně upletená punčocha, je výrazem soustředěné pozornosti a citu pro vkus. Jenže, má drahá přítelkyně, to ty zřejmě vůbec nemůžeš pochopit. Ale ano, já vím. Zámek a zahrada jsou příliš velké a prázdné pro nás tři víly, a tak se musíme něčím zabývat. Merlína pěstuje ovoce, já fialky a ty pleteš punčochy. Nesmysl. Prázdno, prázdno. A co květinový skřídci? Vždyť je to jenom motýlí havěť. Ale rozkošná. To ano. A jejich král? Nechcete si zakousnout? Radši je za vás, Merlíno. Podívejte se, děťátka, jak jsou krásná ta růžová jablka. Po těch se zdají růžové sny. A tady po té hrušce modré sny. A třešně, zlaté třešně. Znáte je? Samozřejmě, samozřejmě. Miláčku, prosím tě, nerozváděj to dál. A proč pak? A co je na tom špatného? Že se po zlatých třešních krásně skáče přes švihadlo. Hop a skok, skok a hop, přes kaluže, přes potok. Hop a skok, skok a hop, chceš-li, tak mě napodob. Skok a hop, hop a skok, skákej týden, skákej rok. Hop a skok, skok a hop, za všech časů, za všech dob. Dětinsko, samá dětinsko, k čemu je to takovéhle vyvádění? To moje punčochy mají alespoň smysl. A dost už toho bláznění, jdeme domů. Je hodinka klidu, zapomněli jste. Nedovolím nikomu, aby se porušoval řád, ať je to kdokoliv. Milé, drahé přítelkyně, já vám dokážu,
že moje pletené punčochy mají smysl. A právě zde, na našem prázdnu. Příliš v prostorném zámku. Jedou malá kolečka, jezdí sem a tam, na nich bílá ovečka, kterou ráda mám. Na pastvu s ní chodívám, pak ji vedu pít. Každý, koho potkávám, chce ji pohladit. Jedou malá kolečka, jezdí sem a tam, na nich bílá ovečka, kterou ráda mám. Maminko, pojď si taky pohladit ovečku. Poslouchá tě Žanetko? Poslouchá, podívej, jde vždycky tam, kam chci já. Bof! Ale takhle nás překvapit. Je výsadou králů přijít včas a překvapit. Zahraje si se mnou kuličky, tatí? Máš skleněnky? Mám. Tak je přines. Jsi krásná jako květ, který kvete jednou za tisíc let. Asi proto, že jsem šťastná. Tati. Snesu ti všechny poklady světa. Tatínku, pojď si hrát. A slunce? Měsíc. Hvězd. Slunce, měsíc i hvězd. Konečně přišla moje chvíle. Hodí se mi velice, že je z královského rodu vychovaná dvorskou etiketou. Nožky mám malé. Moje růžové punčošky jí budou přesně. Vítám tě pěkně, dcerunko. Ruku líbám. Nezdá se ti to tady rozkošné? Ano, je to tu velmi krásné. Doufám, že se ti u nás bude líbit. Můžeš si tady běhat, kudy chceš. Ano, prosím. Umíte hrát kuličky? Co, prosím? Jestli umíte hrát kuličky. Nevím, nikdy jsem to neskoušela, neměla jsem příležitost. Měla jsem příliš mnoho starostí, už jako malá víla. Vy jste víla? Samozřejmě, víla Evelína. Něco se ti na tom snad nezdá? Ne, vlastně ano. Maminka mi často povídá o vílách. No. Že jsou průsvitné. A jaké ještě? A že tančí při měsíci. A že mají dlouhé zlaté vlasy. A že dělají dobré skutky. Cože dělají? Dobré skutky. Někdy se má drahá. Musíme zbavit svých představ a začít úplně znovu. Máš ty kuličky? Mám. Podívej se proti světlu. Oh. Pojď, já udělám důle. Neuvěřitelné, ty jíř čáry už přesahují meze. Tajnustkářka, pletichářka. Ale to dítě je překrásné. Nemohu pochopit, jak se sem dostalo. Ať je to jak chce, ale je nádherná. Vyhrála jsem, vyhrála jsem. Na,
teto Evelino, vem si, mám jich dost. Říkaj, teto, co jen to dítě s Evelinou udělalo, to je k nevíře. Skoká, hlupa, skoká. Zahá se ještě někdy. Jak sladké děťátko. Víč, neboj se, Žanetko. Vypadáme snad na to, že bys jsi o nás mohla myslet něco... Něco nepěkného? Ne. Vy jste taky violína. No, samozřejmě, miláčku. Já jsem byla violína. A já Merlína. A budeme si s tebou hrát. Poručina, po lesí, všude po Prahy. Sladký ten zpěv, jasný smích, barvy zpívaní. Žanetko, pojď mezi nás, smutku vyhostnej. Nastal nám her a květů čas, pojď a nemáhej. Neublížila jsi? Ne. Chováte se nemožně. Vůbec nevíte, jak se s dítětem zachází. Už se nechci houpat. Chci domů. Ano, velmi dobře, děťátko. Musí... Pojíš být potrhlá vždycky a za každou cenu. Ale... Víš to docela jistě, že chceš domů právě teď. Vím. Maminka mě jistě hledá. A tatínek si chtěla se mnou zahrát kuličky. Neřekli byste mi, prosím vás, kudy se jde k nám? Obávám se, že to závisí na tom. Jak moc si přeješ být doma? Moc! Takhle moc! Dovedte mě domů hned teď! Já chci domů! Není proč plakat, ostatně nemám ráda slzy. Když vidím někoho plakat, rozbolí mě zuby. Merlino, vezmeš Žanetku do spižírny a dáš jí jednu ze svých nejvýbornějších marmelád. Žanetka se musí posílit na cestu. Máš přece ráda marmeládu. Mám. Tak, na památku ode mě. Sluší ti překrásně. Podívej. No, tak pojď. Chudinka malá, už nikdy neuvidí svůj domov. Nikdy. Ubohé děťátko. Sentiment, fialkový sentiment, směšné. Neříkala jsi, že zámek je prázdný? Že moje pletení nemá smysl, že Merlinino ovoce a zavařeniny nemá kdo jíst? Ano, ale... No prosím, tak teď tu bude kromě květinových skřídků Žanetka. Je na tom snad něco zlého? Je. Vždyť je to člověk a ten musí žít mezi lidmi, aby byl šťastný. Nechápu, má drahá, kde se v tobě berou takovéhle názory. Vyrůstali jsme přece společně. Copak nevidí, že tomu dítěti tady zle nebude? Budu pro ní plést ponožky. Žanetko, pojď, podívej se, má nádhernou barvu, že? Je sladká. Ochutnej. A pak mi ukážete cestu domů? Oh, to ani nebude zapotřebí. Najdu ji sama? Pochopitelně. Když Žanetka se probudila, jak by jí paměť zastřel dým. Už nevěděla, kde dřív žila, kde si dřív hrála, kdy a s kým. Zmizela každá vzpomínka, i tatínek a maminka. Čas míjel, slunce plálo, hřálo. Šel za dnem den, za rokem rok. A tak jich zvolna přibývalo, jak na punčoše řady ok. Hop! Ty už si nechceš hrát? Ne, nechci. No já bych si tak ráda hrála. Není ti něco? Ne. No tak si pojď hrát.
Podívej. Vlče, poslechni si, jak zpívá. Jako vždycky. Běžte pryč. Slyšíte? Zmizte! Plody z kouzelného sadu míchám tu a svářím, z rušek, jablek, třešní, švestek marmeládu vařím. Ošklivý se krásným stane, krásný více zkrásný, nevídané dnes svíchané, všichni budou šťastní. Pojď dál, Žanetko, pojď. Nemáš chuť na něco dobrého? Nemám. I propět marmelád? To není možné, nejsi nemocná? Nejsem. Ty to, Merlino, pověz, co je za naši zahradou? Neřekla bys mi, kudy bych se dostala někam, víš, někam? Závisí ponejvíce na tom, kam se chceš dostat, protože někam se dostaneš docela jistě. A je to tam taky takové jako tady? O ne, zdaleka to tam není tak krásné jako tady, co tě napadá. Otevři pusínku, tak. Je sladoučka. Nechutná ti? Hele, ano, je docela dobrá. Docela dobrá. Není výborná, není o zvláštní chuti. Je dobrá, protože je od tebe. Pochopitelně. Žanetko, zapomněla jsem dočesat ty modré hrušky. Víš, nesmím je nechat přezrát. Posaď se na chvilku. Tak, já se brzy vrátím. Nic sem, nic tam, nahodit, sejmout, uplést, osud, oko, uteklo mi oko. Neusnula. Představ si to. Ona neusnula? Doufám, že neuteklo tak daleko. Evelino, poslouchej mě přece. Ona neusnula. Nechtěla bys mi, mádra, říct, kdo neusnula, proč? Žanetka. Dala jsem jí zapomněnkovou marmeládu z modrých hrušek. A ona po ní neusnula. A proč si ji Žanetce dávala? Měla jsem strach, aby si nevzpomněla. Vedla podivné řeči. Ptala se, co je za naší zahradou. Co je za naší zahradou? Věděla jsem, že to jednou přijde. Čekala jsem to. Ale nevzpomněla si na nic zatím. Ale neusnula. Musíme jednat, co nejrychleji. Já nechápu, co se to děje. Co bys myslela? Žanetka už není dítě. Tuhle lidskou proměnu na ní pozoruju už dávno. Nevšimla jsi, jak je velká? Že jí jsou punčochy malé. Žanetka se musí vdát. Vdát? A za koho? Chceš ji ztratit? Poslat mezi lidi? Má milá, běž vařit své marmelády a věci ponech mě. Oko, přece jen jsem ho chytila. A chytila jsem ho, jak se patří. Pověz mi, Violínko, jaký je? Má oči jako nebe a vlasy barvy zlatého žita. Uvidíš sama, Žanetko. Určitě je krásný.
Král květinových skřítků musí být krásný. Nemám pravdu, teto? Ano, jistě. Jenom jestli se mu budu líbit. Co myslíš, budu se mu líbit? Mé ubohé sladké děťátko, jak se tak můžeš ptát? Kdo ví, kudy vede bránka k srdci dívek? Návštěva už přichází, slyšíte? Nejdražší vílo, Evelino. Známe se již dostatečně dlouho, abych nemusel před vámi skrývat svou radost, kterou jste mi učinila svým návrhem. Přijímám jej a žádám vás tím... a žádám vás tímto ospanilou ručku slečny Žanetky. Kdybyste dovolila, růžičko nejlíbeznější z líbezných, datum naší svatby bych stanovil na třetí úplněk od dnešního dne, 12:12. Ale já vás nechci! Nechci! Milí králi, Žanetka je ještě velmi mladá a plachá a je rozčilená, zmatená. Všechno se urovná. Žanetko. Zřejmě jsem slovům slečny dostatečně neporozuměl. Však ona dostane rozum, neobávejte se. A když ne, tak... Tak doufám, že nebudu muset přikročit k těm nejtvrdším opatřením. Žanečin svatební závoj. Srdce se mi svírá. Evelina se zbláznila. Byla vždycky bezcitná. Už jako dítě táhala kočku za ocas. Psst. Ještě několik měsíčních diamantů, několik slunečních paprsků a bude hotov. To doufám. Nezdá se ti, Evelino, král květinových skřídků pro naši Žanetku poněkud nevhodný? V jakém smyslu? Violína myslí, že je pro Žanetku příliš odrostlý. Nevím sice přesně, kolik mu je, ale zdá se mi, že několik let přes 300 jistě. Pokud mě paměť neklame, tak před takovými 200 lety býval u tebe častým hostem. A vždycky ti přines žlutou růži. Byli jsme vždycky pouze přátelé, rozumíš? Přátelé. I když velmi dobří. A přátelé jsme zůstali. A proto mu chceš dát naši Žanetku? Z dávného přátelství? Ne. Chceš snad, aby odešla přes zeď? Nevidíš, jak jí to táhne na svět? Setká-li se s lidskou bytostí, nikdy se nevrátí. Žanetka je člověk, má drahá, pouhý člověk. Nepamatuješ se snad na své tvrzení, jak je tu prázdno? Nebyla bys, myslím, příliš ráda, kdyby se všechno vrátilo do starých kolejí. Ne, to ne. Vezme-li si, Žanetka,
krále květinových skřípků, zůstane v naší zahradě navždycky. Žanetko, Žanetko, dceruško moje, kde jsi? Nepláč. Nemohu tě vidět takhle smutnou. Tak už to na světě chodí. Ne, ne, je to naše vina. Dívali jsme se víc na sebe, než na Žanetku. Chudáci rodiče, chudinka Žanetka. A proč? Všechno pro naše potěšení. Ne, Žanetka musí být šťastná. Musí. Prázdno. Prázdno. Nikdy nedopustím, aby tady bylo prázdno. Ztratit v lese. Červené. Ano, červené, jako já vás. Neboj se, já ti nic neudělám. Kde jsi to vzal? Nevím, mě sem přivedlo tohle červené klubko. Psst, mohli by tě zaslechnout. A kdo, prosím tě? Tety Víly, Evelína, Merlína a Violína. Tvoje tety jsou Víly? Já jsem ještě neslyšel, že by něčí tety byly Víly. Ale moje jsou. Co je na tom divného? A tvoje maminka je taky Víla. A co tvůj tatínek? Tatínek? No. Nevím. Nikdy jsem je neviděla. Nemám nikoho takového. To je divné. A kdo jsi ty? Já? Já se jmenuji Filip. A co děláš? No, co? Pálím v lese uhlí. A jak se jmenuješ ty? Žanetka. Žanetka? To je hezký jméno, Žanetka. Chytej. Děkuju. Děkuju ti, Žanetko. Nepochopitelné. Ba přímo zcela nepochopitelné. Všechna tu jsou. Jenom ne červené. Právě červené. Jak teď upletu červený proužek na žanečiných svatebních punčochách. Punčochy bez červeného proužku? Nemyslitelné. Žanetko, čeho se pořád bojíš? Neptej se, Filipe. Stejně ti nic nepovím. Podívej se tam ten měsíc. Je čím dál tím větší. Brzy bude úplně. Žanetko, co je ti? Nic.
nic. Ten měsíc pořád se dívá a dívá. Roste a roste. Každý den o kousek. Každý den. Dívá se na nás. Zdravím tě, měsíci. A představuju ti svou nevěstu. Nevěstu? No ano, nevěstu. A zvu tě na svatbu, měsíci. Žanetko, přijdu si pro tebe a odvedu si tě. Vezmi si na památku. Mám jí nejradši. Slib mi, Filipe, ať se se mnou stane cokoliv, že na mě nikdy nezapomeneš. Slibuju, Žanetko. A co ty mi dáš? Já nevím. Já nic nemám. Ne, počkej. Tady. Kamínek z našeho potůčku doma. Docela obyčejný kamínek. Není obyčejný. Je krásně bílý a hladoučký. A je od tebe. Celý život ho budu nosit sebou. Filipe, přijď pro mě dřív, než bude pozdě. Žanetko! Žanetko, počkej! Neboj se, Filipe. Kdo jste? Víla. Žanečina teta. Víla? Já jsem ještě nikdy žádnou vílu neviděl. Zdá se mi, že si poněkud zklamám. Ne, není to... divu, já vím své. Mlč, neříkej nic, čas letí. Vezmi si tohle, klubko. A zítra, až bude úplněk a Žanetka bude stát s králem květinových skřídků před svadebním trůnem. Žanetka? Neboj se. Hodíš po králi tohle klubko. Míř však dobře, házet můžeš jen jednou. Strefíš-li se, odveď rychle Žanetku. Běda, jestli se ti to nepodaří. Král umí trestat. Buď zdráv, Filipe, a neprozraď mě. Žanetka má zítra svatbu? Každý skřítek má svůj kvítek, pole, louku, sad i bor. Květ se kývá, skřítek zpívá, jeden, druhý, celý zbor. Domů, kdo se žení, radost jdeme přát. Ať se mu svět změní, květu plný sad. Drahá růžičko, nyní můžete říci své ano. Ne, nikdy si vás nevezmu. Nikdy. Žanetko. Filip. Žanetko, prosím. Všechno je ztraceno, nevinné, sladké děťátko. Jaká ostuda. Zaklínám tě, abys byla něčím, co jsi netušila. Aby ses v tu chvíli stala něčím, co jsi nečekala. Ať má pomsta krev ti pije, jako upír, jako zmije. Jenom smutek zbude ti po tomhle mé prokletí! Filipe! Filipe! Žanetko! Žanetko! Tak Žanetka se proměnila. Kočička bílá byla z ní. A na kočičím zámku žila a plakala v svém trápení. Život, ten záhon plný kvítků, najednou pouští se stal jí. Byl to král květinových skřídků, kdo zbavil ji všech nadějí. Jak odporné, bez červené barvy. Jsem přesvědčena, že kdyby Žanetka měla na svatebních punčochách červený proužek, všechno bylo jiné. Buď tak hodná, dej pryč tu kočku.
Od jisté doby nesnáším pohled na žádnou kočku. Když si pomyslím, že naše Žanetka, že je v kočičím zámku, že je tam sama a že je kočka. Ticho. Nechápu, jak se to mohlo stát. Ale já to chápu. Zavinilo to tvé kamenné srdce. Jsi dostatečně stará, milá přítelkyně, abys mohla vědět, že člověk nemůže žít bez lásky k člověku. Byl to bláznivý nápad provdat Žanetku za krále květinových skřítků, kterému je nejmín 300. Ticho. Nemohu se soustředit. Uteklo mi oko. Nechceš snad zase jiným ubohým rodičům ukrást dceruško pro své potěšení? Pamatuješ se snad na své tvrzení, že zahrada je příliš veliká pro nás 300 víly? A teď nás opustili i všichni květinoví skřídci. Naše paní je den ze dne smutnější. Měli bychom ji rozveselit. Filip už prošel téměř celý svět. Šel křížem, krážem, bloudil všíř i vdál. Tak míjel čas. Dnů, týdnů bezpočet. Kam přišel, tam se po Žanetce ptal. Minulo jaro, zaplál léta čas. Minulo léto, podzim listí střás. A přišla zima, bílý sníh a mráz. Rok byl ten tam a znovu míjel čas. Váš hlas mi někoho připomíná, bílá kočičko. A můžete mi prozradit koho? Mou nevěstu. Žanetku. Co je vám? Co je vám, bílá kočičko? Stalo se něco? Nic. Nic. Jenom se mi trošku zatočila hlava. Jak musí být asi šťastná ta vaše Žanetka. Nevím, kde je. Ztratila se mi. Hledám ji po celém světě. Nevíte, kde bych ji našel? Jak může pouhá kočka vědět něco o ní? Nevím, kde by mohla být.
Žiju tu zcela osaměle, jen se svou družinou. Vy jste první člověk, který mě navštívil. Buďte mým hostem. Doveďte ho do jeho komnaty. Miau. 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 Hrušky rudé, třešně zlaté, modrá jablíčka, přivábí jen ochutnat růži na líčka. Žanetčino líčko už nikdy nezrůžoví. Jaký jen má to dítě smutný osud? Kdo ví, Merlíno, kdo ví? Lidská láska je silnější než všechna naše kouzla. Jen láska může Žanetku vysvobodit. My už nesmůžeme nic. Láska? To jsem netušila. Jaký je ten lidský svět zvláštní? Dlouho a dlouho Filip prodléval v kočičím zámku, kde byl mír a klid. S kočičkou bílou stále si tu hrál. Nevěděl proč, však nechtěl odejít. Šachmat. Prohrál jste, Filipe. Co tomu říkáte? Někdy je i prohra sladká. A kdy? Třeba právě teď. Bílá kočičko. Zítra odjíždím. Pokolikáte už? Ne, zítra už doopravdy. Musím najít Žanetku. Musím. Dal jsem jí své slovo. Můj život jí patří. Ale kdyby nebylo Žanetky, tak bych dal svůj život vám, bílá kočičko. Máte hlas jako ona. Jste dobrá a něžná jako ona. A nevadilo by vám, jak vypadám? Ne, to není důležité. Naše velitelka? Pán zítra odjíždí. Vypravte ho na cestu. Spolehněte se, paní. Měsíci. Stříbrný měsíci. Slyšíš mě? Filip zítra odjíždí. Už zítra. Kdyby tak nebylo žádné zítra. Kočár je připraven, pane Mňau. Škoda, že už odjíždíte. Bude se nám skutečně velice stýskat, Mňau. Mňau. Už aby byl pryč. Bílá kočička. Děkuji vám za všechno. Rád bych tu s vámi ještě zůstal, ale víte sama, že musím dál. Vemte si ode mě červenou růži. Děkuji. Kéž by nikdy neuvadla. Bílá kočičko. Kamínek. Můj bílý kamínek. Odkud ho máte, bílá kočičko? To vám nemohu říct. Žanetko. Žanetko. Jsi to ty. Tak přece jsem tě našel. Nikdy jsi mě neměl poznat, Filipe. Odejdi, dokud je čas. Kočka! Kočka! Obyčejná bílá kočka! Kdo to mluví? Kdo tu je? My kočky! Kočky! Nechte mě! Co chcete? Puste mě! Žanetku z ženy. Mám pro tebe lepší. Podívej. Ne, nechci. Vyměň Žanetku za zlato. Za to si můžeš koupit, co budeš chtít. Nebo drahé kameny.
Vidíš, jak se cpití? Vem si drahé kameny, vem. Ne, nechci zlato. Nechci zlato, chci jenom Žanetku. A ti jaká je? Je moje. Dobrá, tak si ji tady měj. Ale víš, co tě čeká? Nikdy už odsud nevyjdeš. Zůstaneš navěky obrazem. Dej mi zpět své slovo. Cena je příliš vysoká. Ne, Žanetko, dal jsem ti své slovo a svůj slib nezruším. Zůstanu s tebou. Jsme doma, Filipe. Podívej. Pozdravte ty violíny. Dcerušku. Žanetko, maminko. Žanetko. Žanetko. Tadínko. Naše Žanetka. Děťátko naše. Obyčejně milé, mé drahé přítelkyně. Zrcadlo zrcadlem už není, rozbito ztratilo svůj třpit. Roztržen závoj zapomnění, a vše je zase, jak má být. Byli jsme tu, či nebyli. Vše končí, jako začíná. Proto nám zmizí za chvíli ta pohádková krajina. Cítíte její vůně dech? Den je tu noc a noc je den. A barvy planou na květech. A vše je skutečnost. I sen. Thank you.